Ahoj, děti. Strana nadepsaná O, plný čtverec, je zakončena druhým cvičením. Prohlížím si zadání, a tady je něco nového. Tak si to přečteme společně. Je tady nejdřív piktogram oka. Oko, Oko se na něco dívá, něco prohlíží. Tak co bude prohlížet? A je tady kytíčka s jedničkou, takhle je označeno první cvičení. Takže se máme dívat do prvního cvičení. Proč se máme dívat do prvního cvičení? No, uvidíme. Tady máme něco číst, takže budeme asi číst tyhle ty věty. A potom máme vybírat, tak tady vidím políčka, rámečky u palce nahoru, palce dolů. To znamená, Aha, jestli to je, nebo není pravda tahle ta věta a o tom to máme porovnat s větou z prvního cvičení. Dobře, tak já jsem to nějak pochopil a teď to uděláme společně. Tak, vezměte si potom, až to budete dělat, pravítko, no a nejdřív začínáme u toho druhého cvičení, potrhněte si potom. Teďka vám to jenom ukazuju první větu a přečtěte si Emma má modrou čepici a žlutý deštník. Je to pravda nebo to není pravda? Proto se musím podívat do prvního cvičení a v prvním cvičení musím najít větu, která mě pomůže. Musí být také o té emně. Já si ji potrhnu stejnou pastelkou a přečtu. Emma má modrou čepici a žlutý deštník. No to je úplně stejné, takže tahle ta věta je pravdivá a u palce nahoru dělám křížek. Vybírám si jinou pastelku, tady potrhnu druhou větu, přečtu si Ola má růžový šátek a červený deštník. Jdu do prvního cvičení a hledám větu, která mi pomůže. Jo, ta není hned ta druhá, to je až ta třetí, je o ole. A přečtu si. Ola má červený deštník a růžový šátek. No a co s tím teď? Věci, které má Ola, jsou stejné, jenom je to přehozené. Ola má červený deštník a růžový šátek, Ola má růžový šátek a červený deštník, no teď je to pořád ta stejná holka, stejně oblečená, jenom jsme to řekli v jiném pořadí. Takže, ano, palec nahoru, křížek u něho, pravda to je, to je pravdivá věta. Tak a teďka ještě třetí, Opět potrhneme, přečteme, ála má žlutou čepici a žlutý deštník. Najdu v prvním cvičení větu, která mě pomůže. A přečtu si. Ála má zelenou čepici. A modrý deštník. No tak tohle to je úplně něco jiného. To si tady někdo něco vymyslel. Žádný palec nahoru. Pěkně palec dolů. To je nepravdivá věta. Tak a takhle jsme to celé vyřešili. A vy nyní to vyřešíte sami. Udělejte to podobným způsobem, jako jsem to dělal já. Držím vám palce a přerušte video. Výborně, máte hotovo? Tak ještě jednou pro kontrolu. První věta. Emma má modrou čepici a žlutý deštník. Podívali jste se do prvního cvičení, co vám pomohlo tato věta a je úplně stejná. Takže jste vybrali křížek u palce nahoru. Druhá věta. Ola má růžový deštník a červený šátek. Podívali jste se do cvičení, vybrali jste větu o ole, to je až ta. Č... Ano, ta třetí. Zjistili jste, že věci jsou stejné, ale přeházené. No ale pravda to je. Takže i tady byl křížek, nebo je křížek u palce nahoru, no a poslední. Ála má žlutou čepici a žlutý deštník, no a to se nepotvrdilo tady v téhle té větě, protože ta ála má zelenou čepici a modrý deštník. Takže tady jste vybrali Palec, dolů. No a já se podívám opravdu na kontrolu. Svítí to všechno zeleně, takže jste to vyřešili úplně správně. Zajímavé cvičení, že ano? Takže ještě jednou zkontrolujte a pokud to máte správně, tak se odměňte třeba nějakým smajlíkem.